Ahoj lidi! A vítejte u speciálu k tisíci odběratelů. Jak můžete vidět, mám 1007 odběratelů, což je moc příjemný pocit. Jenom mě trošku mrzí, že na mě ti všichni lidi nekoukají. Jo, protože videa většinou mají něco okolo 200, mezi 200 a 300 shlédnutíma. Některý třeba, když jsem na to video méně z hulinek seriálovo dvojče, jo, tak to třeba dosáhlo 500 shlédnutí, když se teďka podívám, tak možná má i víc. Rychle, načti se. Kde pak je to? Jo, tak to má 561 shlédnutí, což je docela jakože hodně, jinak tady můžete vidět, že ty videa mají 300, 200, něco mezi tím. A tak, ale i tak je to hezký, mě to natáčení baví prostě, i kdyby na mě koukalo třeba 50 lidí a psali mi nějaký hezký komentáře, jo, tak prostě já to budu dělat, protože mě to baví a takhle mě to aj motivuje, tak. Už od dubna vlastně nahrávám vlastně ty, nepovedený záběry z natáčení, takže na konci tohohle videa se můžete těšit na sestřih, což bude, něco tam bude zábavného, něco tam bude trapný a tak, no však uvidíte sami. A jinak teda natáčím už rok a 4 měsíce, ano přesně tak. A něco bych vám o sobě taky ano řekl, takže na Steamu si nepřidávám úplně každýho, i když teď poslední dobou už tam dávám každýho, kdo mě pošle pozvánku. Není těžký mě najít, stačí se kouknout na nějaký moje videa a prostě to tam najdete. Co dál? Já jsem toho měl hodně připravenýho, ale teď, jak jsem to začal natáčet, tak prostě mi to vypadlo z hlavy, o čem jsem chtěl mluvit. Což je pěkně na prd. Jo, vlog, co se týče vlogu, jako, můžete si, takhle, nejprve, takhle, ano. Můžete klidně se mě na něco zeptat v komentářích a já třeba ještě udělám jakoby něco ve smyslu FAQ, jo, prostě často kladené otázky a tak. Takže klidně se můžete zeptat, ale neptejte se kdy, nebo jo, kdy bude vlog, protože já ho ani nemám zatím v plánu, takže kdy bude, já nevím. Prostě neplánuju zatím vlog vůbec. Blablabla. Zase mám nějaký úplný kroviny, ale to nevadí. Takže to je to. Jinak, když jsem měl asi 300 odběratelů, což bylo minulý rok nějak koncem prázdnin, tak jsem ten vlog udělal. A pár lidí mě dokonce viděl, takže několik lidí ví, jak vypadám. Někteří si to ještě možná pamatujou. Jo, a jinak to video už je smazaný, takže hledat to nemusíte. No, co dál ještě? Co jsem ještě chtěl říct? To je teďka trapný. Jo, já tady čistím počítač mezi tím. Co se týče nějakých budoucích let's playů, nevím, teďka začne zase škola, takže já ještě tady mám natočený nějaký videa a nevím, počkat, já teď nebudu asi, to je blbost, defragmentovat. To se bude pak logovat můj zvuk, určitě to dělat nebudu. To teď ne. Teda můj zvuk, můj hlas, to pak bude zasekaný. Co se týče teda let's playů, bude začínat škola, takže já tady ještě mám pár nějakých videí natočených, který teďka bych chtěl ještě do konce prázdní uploadnout a nevím, kdy budu mít chuť zase něco natočit. A začne škola, takže pak zase to bude možná jedno video za týden, nebo možná ani to ne, já prostě nevím, jak na to budu mít náladu. Já kdybych natáčel a neměl bych na to náladu, tak to video by stálo za nic, jo, takže prostě bylo by to o ničem to video. Bych se nutil a nebylo by to tak zábavný. Takže až bude škola, tak nebudou ty videa tak často. Ano. Takže teďka do prázdní, dokonce prázdní, ještě tady něco natočeného mám. A stačí to jenom uploadnout. Jinak já spíš teďka hraju s kamošem Minecraft, anebo Team Fortress, takže teď ani moc se mi natáčet nechce. Takže tak, takže mám tady něco natočeného a to do uploaduju ještě. A pak uvidím. Au, můj loket. A co teď ještě říct? Jo, nějaký hry, co bych možná, no budu teďka
ještě dohraju tenho Dark Messiáše, mám v plánu dohrát Super Meat Boye, kde pak ho mám? Tady! Super Meat Boye mám v plánu dohrát. A ještě taky dohrát Minecraft, jo, mám tam natočený 20. part, na který se můžete těšit. Nevím, kdy ho uploadnu, uvidím, až na to budu mít čas. Až na to bude vhodná příležitost, jo, přesně tak. A to je asi všechno, mám ještě něco rozjetýho? Jo, nějaký náhodný video občas budou, z různých her, třeba z Izáka, kterýho jsem pořádně ani už teď nehrál, od té doby, co mám to Platinum God. Jo, jde na 225 hodin. Proč tady není čas? Tady nikdy není napsaný čas, když jsem něco hrál naposled. Ale proč? Ne, to je nějaký divný. Restartuju Steam. No. Ještě něco? Já už teď už je to takový nudný a jenom čekáte, když se mě něco chytrýho nebo zajímavého vypadne a já už teďka jenom říkám, no, tak co bych ještě tak mohl říct, tak udělám nějakou PNU BLBOST! A vy se teďka budete možná smát a napíšete do komentářů čas, kdy jsem tady tu blbost udělal. Jo, a... a je to... Hele, naposledy hrané včera, už tam zobrazuje čas, kdy jsem to hrál naposled, jo. To jsem hrál naposled, co je dneska. Dneska je neděle, to jsem nehrál už několik dnů, to vůbec nevadí. No. Já myslím, že tady to ještě můžu ukončit. Já vím, že až tady to dotočím a budu to třeba renderovat, tak mě napadne ještě tu na věci, které jsem chtěl říct a prostě teď už na to vzpomenu. No tak můžu vám ještě říct, natáčím Frapsem, renderuju ve Format Factory a uploadu na YouTube, ano. Mám pomalý internet, download mám asi 6 megabitů, upload mám 1 megabit, což je strašný. Prostě to trvá dlouho, než cokoliv uploadnu. Nevím, ještě něco zajímavého, počítač, co mám zase stavu. To je vlastně to zachycený tady věc, mám 8 GB ramek. Mám tady tu krásnou grafiku Nvidia GeForce GTX 560i, tříjádrový procesor, nebo 4, já teď nevím, a myslím, že mám tříjádrový procesor, AMD Athlon 2 X4. 645 procesor. Mám Windows 7 Enterprise, 64-bitový a 8 GB RAM, jak to už jsem si říkal, co? Jo. Já když se podívám tadyhle, vlastnosti, správce zařízení, tak tadyhle si najdeme procesor. Proč se to nenačítá rychleji? Neodpovídá! Aha! Tak znova. Správce zařízení. A už se to načetlo. A najdeme si tady procesor. Jo, vidíte takhle, že tady mám 3 jádra, takže mám pravděpodobně 3 jádrové, když je tady napsáno X4. Já nevím, co to X4 znamená. jo. Sestava počítače, ano. Co dál? Monitor mám Full HD! Což je rozlišení 1920 na 1080 a má, myslím, že ten monitor má 22,5 palce. Nevím. A já mám 0 FPS. Dobrý. A mám procesor značky, teda procesor, monitor značky Philips. Pak mám krásnou, teďka k narozkám jsem dostal za polovinu peněz jsem teda na ní dal ze svýho, tak jsem si pořídil novou klávesnici. Krásná, podsvícená, Gigabyte. A tady i nějaký pěkný makra, což je fajn. Od stejného výrobce mám i velkou podložku pod myš, kterou jste mohli vidět, myslím, že v mým vánočním non-face vlogu, jo. Tam vidíte i vlastně myš a myslím, že tam je možná i počítač, já nevím. Sluchátka mám od Megalodonu Razer, který mají krásných 7.1 reproduktory. Cože? 7.1 reproduktory, nevím, jak se tomu říká vůbec. Mám tady basák, dva vzadu, dva vepředu, teda tři vepředu a dva ze stran, z levý a z pravý, jo. Reproduktory a dělá to pěkný 3D zvuk, je to fakt prostorový. Třeba když hrajete Amnézii nebo jakoukoliv jinou hru, tak prostě slyšíte nejenom zleva a zprava ten zvuk, ale i ze předu a ze zadu a je to daleko lepší zážitek. A je to úžasný na poslouchání hudby taky.
No jinak na Skypeu si vás přidávat nebudu, protože Skype je můj osobní. Stejně tak jako Steam, ale na Steamu jsem to teď nějak přestal řešit. A na Skypeu si vás přidávat nebudu. Nebudu vám ani říkat, jak se tam jmenuju. Jo, Minecraft server na IP adresu se neptejte, protože za prvý, ten kámoš, s kterým to hraju, bydlí ode mě jenom kousek a má, takže, a má výkonný fakt superový internet a bydlí ode mě teda jenom kousek a tím pádem není tak těžký mezi náma navázat spojení internetový a nelaguje se mu to, protože jak jsem už říkal, mám plně na prd internet, takže kdybych založil server, což už jsem jednou zkoušel hrát, zkoušel jsem to hrát s někým, myslím, že jo, i s Airim jsem zkoušel hrát takhle Minecraft, že jsem založil server a jemu se to nehorázně lagovalo, Air má dobrý internet oproti mně. Takže to by nemělo, co jsem to provedl, proč se to je FPS tady? A ty jsou tady? A teď zmizeli. A teď jsou tady? Hele, F12, ty jo, F12 dělá nějaký zajímavý, hustý věci. Jo, teď nevím, o čem jsem mluvil. Jo, že byste ten Minecraft lagoval, kdybych udělal server a chtěl byste si se mnou zahrát. A jinak já na žádných veřejných, ani neveřejných hamači serverech Minecraft nehraju, protože nechci. Jo, ještě něco? Já nevím, no to, takže to bude asi všechno. Teďka bude následovat ten super sestřih těch trapných hlášek, přeřeků, omylů a zajímavostí. Takže se na to můžete těšit a já bych vám chtěl poděkovat za podporu za těch 1000 odběratelů. Chtěl bych především poděkovat těm z vás, kteří teda opravdu koukáte na moje videa, co píšete komenty, dáváte palce, jsem za to moc vděčnej. A tohle je asi všechno, takže já se s vámi loučím, mějte se hezky česky, uvidíme se u nějakých dalších videí a do té doby zderec. Takže čus, to ne. Dobrý den, ne, to taky ne. Ahoj, ahoj, ne, to... Zdarec! A vítejte zase u Minecraftu, který mě teďka poslední dobou docela dost baví. Jo, přesně tak. Zdarec, a vítejte u Minecraftu, který mě... No proč jsem to neto? Já jsem to neto! Cvak! Prostě Safe and quit. Zdarec a vítejte u zase let's play na hru. Ne. Jej. Zdravím. Cože? Ahoj a vítejte zase u let's play. Já pokaždé říkám zase. No sakra. Tohle bude úplně epický. Teda ne, ne. Ahoj, a vítejte u 21. partu. Ano, a hned vám musím oznámit. Ne, ne, nemusím. Jo! Čus! Ne, ne, ne. Ahoj! A nebo... Sakra! Zdravíčko! Proč nemůžu prostě úplně normálně pozdravit a kvůli tomu takhle failím a naračím do už asi po desátý! Hele, achievement. A taky čus! ne! Jo, čus! Ne, to ne, to nebudu opravdu dělat, pardon, pardon, o co mluvám, to ne. Ahoj! Vážně? Ne, tohle ne. Ne! Nazdar lidi a vítejte u 6. dílu, neboli partu, jak chcete, klidně i epizody, u... Lalalalalala. Takže dobrý den lidi a vítejte, ne, no, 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 já, ty vole, proč je tak složitý intro, uvítat lidi, to je nejhorší na celém videu, snad úplně nejhorší, prostě vždycky to nějak pokazím. Dobře, takže znova. Takže ahoj a vítejte u informačky. A jelikož jsem mi dneska našel internet, tak jsem natáčel trochu hodně a mám tady toho kupu. Jo, mám tady toho prostě 364 giga. A prostě nestíhám renderovat, jo. A mám tady volných jenom 64 gigabajtů teďka, na cečko nahrát videa nechci. Tak...
lákám. No a co, já teď natáčím informačku. A teď to můžu natáčet znova. Já pak nebudu řvat, to je na pár minut. Já jsem nevypnul nahrávání. Takže ahoj a vítejte u informačky. Jelikož mi dneska našel internet, tak jsem hodně natáčel a mám jenom pouze 64 volných gigabajtů. Mám prostě volných jenom 64 giga. Ano, tohle se nepovedlo, protože mě někdo vyrušil, no a vy to pak uvidíte v takovém speciálním videu. To jsem neřekl. Takže ahoj a vítejte u takového speciálního videa. To není speciální video, to je informačka, ty kretén. Čus. A vítejte u 20. Ne. Ach jo. Co to je?